nič bánku, noc má na kahánku, zlátne den, volna zlátne den. Stichly dávné zvěsti, malované štěstí, sám si ten, jen si kousek ten. Dech jabloní a léta, kdy dozrává lán, zem provoní, tu zem, která děti zve k veselým hrát. Malou paní čbánku z Krumlovského zámku, svítá dní, vítej nás. Hej, jen mi dudáčku hrej, píseň mou, ať ptáci roznesou. Hej, jen mi dudáčku hrej, a já vám ji posílám. Vám ji posílám. Děkuju. Tak vítězem dnešního večera se stal pan Ladislav Stankovič, získal 20 bodů. Já vám také gratuluji. Jak se cítíte? No, dobře, ujde to. Vy jste říkal, že doufáte, že porota bude, jak jste jim to zpíval, že? Šikovně. A může zasypat, jestli mohu, vínečko bílé. Můžete, jsou. Tichni. Vínečko bílé, všichni, budu tě pít, co budu žít, vínečko. Nám nezbývá, než se rozloučit se všemi příznivci Doremy. Zachovejte nám přízeň, těšte se na nás, pište nám a prostě se na nás dívejte. Ahoj, těšíme se na vás. Naschle, letím, pozor! No, tak já vám zaspívám něco od Daniela Hulky. Bude to písnička, nebo kousek od písničky, ten právě příchozí. Hrozny jsou pro špačky a chmel pro malý školačky. Když chce bejt člověk na sračky, tak hořkou slinu má. Neví, co je břicha, bo kdo pije hořký alkohol, je zdravě zryté až na mol, sladce usíná. Sázej, to tam poznáš, jak se lítá. Internet je sladkej, po dvou promilí. Křídla už ti rostou, dratě lítá. Hořké je pouze život přízlivý, jenom se pochopí, jak perník nebo koropí, na člejdlo sebe, dětský čaj znám ještě menší let. Máš-li chuť nahlížet do taju stavu bez tíže, vem si tyhle kapky, poznáš, jak se točí svět. Sázej, to tam poznáš, jak se lítá, fernet je sladkej po dvou promilí. Křídla už ti rostou, trak tě vítá. Hořké je pouze život střízlivý. Ta ta ra ta ta ra ta ta ta. Ta ta ra ta ta ta. Ta ta ra ta ta ra ta ta ta. Ta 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 ra ta ta ta. Dospíval a dotančil Marian Samek. Odkud? No, s takovým malinkatý Výsky, tak jmenuje se to Uhersko, je to nedaleko Pardubic. Všichni to určitě dobře znáte. Vy jste si vybral takovou písničku, která se jmenuje Dech mrtvé milenky. Nejste úchylný? Ne, nejsem. Na mrtvoli nejsem, tak určitě. Ono je to o alkoholu, že jo? Já jsem tak bedlivě poslouchala, já jsem se i na vás dívala, vy jste to rozparádil. Ženatý. Ženatý, tady manželka sedí. Ano. No tak když z vás nedostanu, jaký jste, tak mi řekněte, proč si myslíte, že si vás vaše žena vzala? Ty, protože jsem ukecanej. Máte nějakou představu, co byste si chtěl zahrát? Roli. No, chtěl bych si zahrát vedle vaší maličkosti tady.
něco. Se mnou. Mm. Tak já? Vidíte, třeba se nám to povede. Ne, tak jako líbí se mi pohádky, třeba se mi líbí zrovna ta pohádka teď, kterou jste natočila. To je hrozně hezká teda. Sice jsem ji neviděl, ale jako viděl jsem ukázky aspoň. No. To bude úžasný. Žádný velký pohyb, já to nemám rád. Ne, jenom no, trošku. A jdem. Že čas. Ten, co se skrývá v nás. Nás. Náhle si zrychlí ten svůj krok. Ternovou a za všechno může čas. Čas. Ten, co se skrývá v nás. Nás. Delší než rok. To za všechno z příběhu zbylo už málo. Pozor, tuhle písničku chtěl bych ti lásko dát. A ti každý den připomíná toho, kdo je tvůj, čí ty jsi a kdo má rád. A ti každý den připomíná toho, kdo je tvůj, čí ty jsi a kdo má rád, ať nám každej den připomíná. Jak je ta hudba hezká věc, krásná. Byl jeden domeček, v tom domečku stoleček, na stolečku mistička, na mističce vodička, v té vodičce rybička. Kde je ta ryba? Kočka ji vzala, kde ta kočka v lesi zaběhla, kde jsou ty lesy, na prach schořili, kde ten prach, voda ho vzala, kde ta voda volí, a tak dále. Nebálí. To, co kotě poví, či jedním pohledem, to mi ani slovy povědět nesvedem. Věc, že kotě, co spí v botě, kotě potěší. Hoši a děvčata, pěstujte koťata, země je kulatá a místa je tu dost. Kotě je solidní, nervy vám uklidní, nebuďte nevlídní a hned vás přejde zlost. Pečité slunce, pečité.
skáču na koleny, má kynijeme styd, kynijeme styd. Do posledně nádejí má, čekaču na koleny, má kynijeme styd, kynijeme styd. Ne, nenijeme styd. Pečité slze, pečité, omelí své vědčité. Nekazná, da bez něga můžu já, da bez něga můžu já. Pečité slze, pečité, omelí své vědčité. Peku a suze sameteku. Inijeme styd, inijeme styd, me ije me styd. Još uvek merane peku a i suze sameteku. Inijeme styd, inijeme styd, me i mijeme styd, me maje styd. Pečite, suze, pečite, o meni sve urečite. Zda pouť budoucí. Kdož z nás ví, zda pouť budoucí. Vesele, tak uhlídá, uhlídá. Vesele, tak uhlídá, uhlídá. Vesele, tak uhlídá, uhlídá. Dobrý večer, právě začíná Doremi. Že bych ji zaspívala národní písničku, kterou má ráda. Vlastně ráda. Bude poslouchat, dejte se do toho. Mamko moja, já sa vydávať mám. Chodí za mnou z Javoriny cikán. Cikán sa mi prevelice lúbí. Cikán sa mi prevelice lúbí, pretože má pekné biele zuby.